Dámy a pánové, Call of Duty je jedna z největších videoherních sérií vůbec, ačkoliv od vyvrcholení Modern Warfare trilogie, svatý trilogie, už uplynulo pár let a ne všechny byly pro tuhle sérii zrovna skvělý. 2015 jsme dostali Black Ops 3, která vůbec vlastně pořádně nenavazovala na příběh jedničky a dvojky, a vůbec to nedávalo ta kampaň smysl, byl to fakt bordel. Pak jsme měli Infinite Warfare, kde jasně vyhrál Battlefield 1, aspoň co se týče trailerů, palců nahoru a palců dolů, jelikož tam ten hate byl kurva obrovský. Potom jsme měli co? Potom jsme měli samozřejmě návrat do druhé světové války ve World War 2, kde sice všichni jásali a single player byl dobrý, ale multiplayer měl strašný mapy a dlouho nevydržel. 2018 se i Call of Duty svezlo na Battle Royale vlně a Black Ops 4 ani neměla singleplayerovou kampaň a teďko se konečně vracíme zpátky do moderního konfliktu Modern Warfare s tím rebootem celý téhle trilogie, tudíž to má úplně originální příběh, ačkoliv je zpátky kapitán Price, tak tohle není nijak napojený na jedničku, dvojku, trojku a je dobrý to vědět, protože jinak budete mít, no, v tom pěkný guláš. Každopádně, dámy a pánové, vás zdravím u kampaně hry Call of Duty Modern Warfare 2019. Pokud mě ještě neznáte, tak moje jméno je Agraelus. Dle mýho názoru jsou ještě pořád nejlepší díly Call of Duty série 2 a Modern Warfare 1, ta z roku 2007. A tady je pár rychlých informací o celé této sérii a pak už na to vlítneme a bude to stát za to, protože co jsem zatím viděl, tak tadyhle ta kampaň by měla mít nějakých 5-6 hodin na klasickou obtížnost, ale do prdele, bude to stát za to, protože se s tím fakt nesrali a nebáli se kontroverzních momentů. Což je mimochodem důvod, proč tenhle díl není prodávaný na PlayStationu v Rusku, jelikož Sony to tam radši nedala, takže myslím si, že to bude dobrý. Nicméně, klasicky půlhodinový epizodky budou vycházet každý den, full HDčko, 60 FPS na nejvyšší detaily, hra nemá český titulky, ale co jste si sakra mysleli, že Activision udělá český titulky, no a prostě já jednoduše dokončím kampaň, potom s Melicharem dáme kooperační Spec Ops mise, který navazujou na konec té kampaně a možná natočíme něco z multiplayeru, kde mulťáček teďko se víc podobá v některých modech Battlefieldu, protože tam jsou obrovský mapy, kde na některých právě třeba na Ground War modu jsou tam desítky hráčů. Nicméně, vám přeju dobrou zábavu, pokud chcete, abych tuhle kampaň proletěl rychlostí blesku, hoďte palec nahoru právě teďko a jdeme na to. Takže tady už máme hnedka varování, že tohle to bude obsahovat, no, nějaký ten content pro dospělí. Čili samozřejmě, že chci vidět tu krev a střílení civilistů. Gimme. Příběh, tak, moment, my chceme tady hodit novou hru. A obtížnost. Rekrut, ani omylem. Regular, ne díky. Hardened je taková dobrá kombinace mezi klasickou obtížností a mezi tím, když chcete to hrát na veterána, protože jste prostě frajeři a už jste odehráli pár dílů Call of Duty. Hardened si myslím, že je ideální pro mě. Our war is not for our fate. We fight to remove all foreign power from our soil. We are Al-Qatala. We are the killers. We fight without sorrow. We wage war without sympathy. This is the only way to live and die a true soldier. Charlie 2 actual. Go for actual. LZ is in sight. Looks like our boys are out of time, Colonel. Roger 3-1. Hitman teams are locked and loaded for assault. You are green to go. Colonel, we may have a problem. Too late, Laswell. We're live. Not until I say so. Watch it at 3-1, hell copy. Station Chief Laswell, send traffic. General Barkov has sent a new shipment of chlorine gas to his depot. But his mercs are prepping to move the chems into Uzbekistan via convoy tonight. You're still clear to engage, but live fire on Russian military is prohibited. We cannot have an international incident. No guarantees Russian army won't respond on this case. Understood, Alex.
Just locate the gas, come into your Barkov's truck, and get off the X before the tide turns. Copy, Watcher. We'll handle it. Prosím vás, šéfová, já a střílet do rucáku? Mezinárodní incident? Nic takovýho. Tak, Fog of War. 24.2019. Tahle mise začíná zrovna včera. Čili to odpálení ze začátku se stalo dneska 25., kdy ta hra vychází. Hezký chlapci, moc hezký. Tak, tohle Call of Duty nejenom, že graficky je to samozřejmě zase o krok dál, ale co je super taky, že konečně předělali ty zvuky a když to srovnáte s Modern Warfare trilogii, kde ty zbraně zněly jak airsoftky vyjebaný, tak tady to máme mnohem lepší, včetně granátů, včetně tříštění, destrukce, ten zvouček tady bude lahodnej. Oh yeah, oh yeah. Tak, my hrajeme za pana Alexe, Price ještě nikde nevidím. Co pak? Máme nějaký dva blbečky před náma. Mají ruský uniformy, nebo to jsou ty generála Barkova? Žádný uniformy, perfektní. Tak to je můžem dropnout, ne? Easy. Tak se jdeme podívat, na co tady sakra vlastně útočíme. To je transport na ten plyn, kvůli kterému my tady jsme, protože pan Barkov rozhodně nemůže mít takovejhle plyn. Kontraktoři, výborně. Žádný rusáci, no není to perfektní. Vlastně já naposledy, co jsem točil kampaň, tak to byla Black Ops 3 na YouTube, protože já jsem točil Ghosty, když vyšly, Advanced Warfare, když vyšly a potom Black Ops 3 a pak žádný další Call of Duty single jsem netočil, takže vítejte zpátky po všech těch letech. Pět sekund, tohle bude pořádnej nájeb. Kurva, jestli tam byl jediný Rusák, tak tady máme 100% mezinárodní incident právě teď, protože tohle byla solidní bomba. Díky Vikingu, tohle bylo slušný. Tak, kdokoliv, kdo tam dole přežil, tak toho už teďko vyřešíme. Jdeme, chlapci. Slajdíček hezky, oh yeah, oh yeah. Zatím hra vypadá, že jede docela dost dobře, jako na nejvyšší detaily tady, úplně bez problémů, navíc jak 60 FPS. To je velice sympatický. Máme flashe, máme granáty, já chci vyzkoušet flash. Počkej, to je spotter scope, na jaký klávese je klasický flash, tohle je granát, ale... to bylo moc hezký. No to asi ani nebude potřeba, jak na to koukám, ta útočná puška tady dělá svoje. Jste docela pomalý, v klasickém Modern Warfare, když tady sprintíte, tak tam jako fakt běžíte velkou rychlostí. Tady celkově k tomu zvolili v té kampani si myslím víc takový taktický přístup, protože to bylo vidět už i v těch trailerech a v těch gameplayích, kde tam vlastně metodicky vyklízíte ty baráky s pomocí té night vision. No, lepší než kdyby to spadlo o 5 sekund později. Ježiši Maria, dropni ho, proboha, ať netrpí. Půjdeme out of their misery, přesně tak. Tyhle hoši, ježiši, oni jsou spálený úplně. Musíme je popravit, to je to nejmenší, co pro ně můžeme udělat, hoši. Sorry, my jsme tady přišli udělat misi. Máme někoho vevnitř? Tak jdem. Máme, paráda, všichni dropnutý, jdeme chlapci. Oh, doplnění granátů, davaj, davaj. Tadyhle máme Origin 12 brokovnice, co ty pičo. 25 nábojů v zásobníku. To jste se asi úplně pomátli, ok, tak to chci, to bude super. Stejně už vědět, že jsme tady, což to většinou tak bejvá, když tady dropnete gigantickou bombu na ně. Máme někde nějaký hochy. A do prdele. Koko, ten dostal solidně. Tak, můžeme mountnout svoji zbraň takhle na roh. A
takhle hezky z rohu si ho rozstřílet. Kde ho máme? Tamhle by měl být. Fire rate tu máme, jasný, z Fallouta jestli na jednoranky. Tak počkat ty svině, ukáž tu broku. Ohohoho, ježišmarja, počkej, nebyl to jeden z mých, že ne? Ok, dobrý. Jsem se rychle jenom otočil a hned jsem ho skropil. Běž do prdele. Koho tady ještě máme? Nazdar, hoši. Ok, tohle na dálku nefunguje tak dobře, to jsou moji. Boj, skryjte mě. Jdu dovnitř. Jo, tam je ještě jeden sniper, koukám na to. Granát, ne! Doufám, že tady půjde házet granáty, jako to vždycky šlo. Moment. Posleme jeden nahoru. Ten se odrazil zpátky, jasně že jo, to je to moje házení granátů do prdele. Tenhle je dropnutý, tenhle taky. Zatím dobrý, zatím kurva dobrý. Ty vole, oh ne, já jsem kill koupil. Skvělý. Dobrý, máme první smrt a to hrajeme kolik, 10 minut? No, hardened, no, hele, řekl jsem si o to sám. Je tady prostřed materiál, doufám, že jo, protože v multiplayeru to šlo, tam se vrátili. Tam se vrátili k tomu, že můžete prostřelit nějaký ty stěny, dřevo a takhle. Což byla jedna z věcí, co mě vždycky na Modern Warfare fakt bavila. Kde je ten sráč? To seš ty? Hele, máme jednoho, ještě tu musí být druhý, jsem dostal strašný náklad. Ty kokot, pojď sem. Dobrý. Nebudu riskovat to, že ty svině budou dělat to, co dělali vždycky v Call of Duty. A sice, že oni sice ležejí na zemi, ale ještě se odplazejí, vytáhnou pistolku a začnou po vás střílet. Hej, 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 a furt je ten kokot. A dost. Užij si tohle, svině. Teď už tam nemůže být. Neříkej mi, že tohle přežil. Achievement odemčen, nothing but net. Tohle jsi to nemohl přežít. Ty kouřové efekty jsou celkově dost cool, protože, no, sice hovno vidím, ale vypadá to dobře. To píči, pojď. Mountni to. Má to asi. Tyhle si zdrhají, střílení dozad, to není vůbec cool, ale co se dá dělat, chlapci? Máme tady svoji misi. Tak, já si musím dát trošku větší citlivost, protože takhle to je strašně pomalý. Kejl už je lepší, děkuju, boys. Seržant Hoyt ještě furt jede, to není ten Hoyt z Far Cry 3, doufám, to by tady nebylo vůbec pěkný. Máme tady Myerse, to je dobrý vzhledem k tomu, že se nám blíží Halloween, že je tady Myers. Masky. Tak, trošku metro feelingu. Můžem? A kurva. Tyjo, my nemáme night vision, my máme akorát klasickou svítilnu, ajajajajajajajaj. Hajzlové chtějí jít takhle do tmy, jo? Jo, je tady, jsou tu ty kundy. Tak potichoučku. Teda ne potichu, ale hezky pomalu. Hlídej si rohy, ty krysy můžou být zalezlý všude. A s touhle brokovnicí by to neměl být problém to projít. Kam pak jdete, chlapci? Kde? Jo, na koječku máme flashbang, ukáž? Aha. Když se tam někdo stál, tak teďko je tak oslněnej. Ahaha! O, kurva. Svině zasraný. Počkat, objective. Turn on the power. Jo, jasný, tady máme šťávu. Máme zpátky světla, dveře potřebou taky šťávu. Do píči. Tady budeme mít problém, protože sráč si najal tyhle ty hochy. No, ale ono vždycky v tom Call of Duty se hold nevyhnete tomu x tomu incidentu. Jackpot. PID in the gas. Solid copy 3-1. Load up and get back to base. Roger that. Let's move out. Paráda, máme zásilku. Naložíme to. Tohle si vezmete vy, chlapci? Kudy má jedu já? Boys, s kým jedu? 3-1,
Ale jo, brokovnice, no ano, prosím. All stations, we are Oscar Mike to the RV. Watch your sectors. Good work, Alex. Rally is the hook point for egress. Ach, kurva! KIA. Gas stolen. We need evac now. Roger. Tracking multiple Russian forces headed your way. Sit tight. We're pushing to you for fast exfil. Watch her out. This operation is now compartmentalized. What the hell does that mean? It means you no longer have clearance, Colonel. Those are my Marines. We need a QRS. In there right now. That's not advisable. And that is not your call. Colonel Laswell. General, my men. Norris, give us a minute. Yes, ma'am. We've got a situation. The Kremlin has suspended all deconfliction channels. The Sixth Fleet is pushing into the Black Sea, and chemical weapons are now in the wild. Your fingerprints are all over this, Laswell. Fix it. General. Right now, intelligence is our best weapon. We've tried intelligence. Get me a better weapon. John. Laswell. Where are you? Occupied. I've got a problem. Russians? Word travels fast. Chemical weapons have fallen into terrorist hands. They could be anywhere. Paris, New York. London. When can you brief? We just did. Tyhle ty cutscény mají na PCčku při vydání malinkatej problém, že mají záseky. Koukal jsem na Reddit, má s tím hodně lidí problém. Že se za ně omlouvám, ale bohužel s tím asi nic nemůžu udělat. Negative, Sergeant. Can't unduly alarm the public. Terrorists know that too, sir. Garrick, don't turn London into a war zone, fair? Yeah, Crystal. Out. Pojebali jsme to, ale kapitán Price už je na scéně. Fuck yeah, má ten gír. Tak. V Modern Warfare 3 v Londýně něco vybuchlo, snad se to nebude opakovat. Weapons in view. That's them. Saber to Raven, white van, multiple military age males, weapons visible, moving to intercept. Do píči, nesmí je střílet v centru, ale tohle to jsou oni a mají tam ten plyn naložený. Opatrně, chlapci, tohle je hodně citlivá dovážka. A kurva piča. Jeden z nich má detonátor, stopro. Ty, ten Londýn si to v té Modern Warfare sérii musí vždycky vyžrat, jak na to koukám. Skurvy syni. Dobrá, máme všechny dropnutý. Žádný civilisti. There's been a detonation at Piccadilly Circus. Shots fired. Officers down. We need medical down here now. Take it to our home. They're not done yet. Let's move. Tohle ještě nebylo. Tohle nebylo všechno. Ty sráči by neměli jenom do jednu dodávku. Oni mají určitě víc. Do prdele. Kurva, už se to tady střílí, ty vole. Civoši tady dostávají od lehkých kulometů. Ajajajajaj. To není sice žádnej no Russian, ale kurva.
Jasně, kurvy z metra, já budu potřebovat nějakou lepší tu. Počkej, Trevo! Opovaž se, vole, ještě zdvihnu. Co oni mají, 1911, tahle ta bude sloužit asi líp. Moment, mě by se hodila nějaká velká bouchačka. Uzina? To v multiplayeru v původním Modern Warfare nikdy nebyla extra dobrá zbraň, z toho vystřídete ty náboje prakticky okamžitě, ale... Fuck off, AK-47, to je klasika. Ještě k tomu rozšířený zásobník, jo, tak tady... Tohle bude fungovat, ty kurvo, o tomhle přesně mluvím. Kde jsou? Dobrý, to je civoš. Hej. V klidu. To je píčovina, já jsem vylezl moc brzo. Já jsem měl zůstat ještě chvilku za tím sloupem, než se z toho trošku vydejchám. Čili ty checkpointy tady jsou hodně rychle za sebou. Což byste očekávali u singleplayeru Call of Duty, to je dobře. Tak, rychle nahoru, polez ty svině. Hledá hovno, kamaráde. Teroristická špína, kropej z oken. Do prdele, ale že se jich tu sešlo celkem dost, že? Aspoň něco kropit. To graficky si musím přiznat, že to jako není to úplně špička graficky. Ty cutscény jsou naprosto luxusní, ty předrendrovaný. To bylo i u té World War 2 byly ty předrendrované cutscény nádherný. Ale jako opravdu je vidět rozdíl, že se to konečně posunulo, ten engine toho Call of Duty. A konečně to graficky v singleplayeru a v multiplayeru vypadá trochu líp. To piči. A když říkám trochu, tak tím myslím značně líp. Oni prostě budou furt ležet. Moment, v klidu. Kde je kurva armáda? Pičo, na tohle, OK, jasný. To mě poser. Ty se s tím fakt neserou. To je zase kurva dobrá kampaň pro jednou. Kam jdeš ty svině, já tě vidím. Tady je další dva, tři. Moment, tady byl jeden za tím autem, já nevím, jestli to přežil. Hele, ten to přežil 100%. Kdeže jsou v tamto budově? Co je kurva tamto? Ty pičo, ne, on má vestu! Ty pičo! Byl jsi zabit suicide bomberem s mířím na hlavu. A jo, jasný, to dává smysl. Kurva, tohle je masakr! Do píči, jo, on je ještě jeden tady úskla. Jo, ta hardened obtížnost, to vypadá, že přece jenom. To nebude taková prdel. Tak, tohle z toho dropnout. Tadyhle toho hned jak vyleze. Oni mají docela dost životů, svině. A nebo je moje puška na hovno. Může to být obojí. Tak, rychle tohle. Vem to, ten kalach! OK, nice. A jde. Jo, to je dobrý. Opatrně. Kde je ten bomber? Já vím, že přiběhne, už je tu. Mám ho? Já ho furt nemám. To je čurák. To je čurák. Ty, tohle není cool. Si připadám, jak kdybych hrál Sirius sama. Akorát, že to by na mě nabíhali frajeři, co držej bombu v ruce a nemají hlavu a řvou toho, jak kreténi. Dobrý, civoši. Nature's and Drugs. Tyva, tohle je teda ale brutální. Já vůbec nevím, odkud po mě stříle, tady furt něco vybuchuje. Jasný. Kde byli předtím? Tamhle někde se vyrojili. Jo. V klidu, boys, skryju vás. Tak jdem. To je fakt normálně. Kde je ta tamto budova? Circus Arcade. Ty pičo. V klidu. Budeme se radši držet vzadu, ty výbuchy jsou fakt jako svínský. Tohle je ono, jdeme. Děkuju za chránče. Už je tady kapitán Price, nesmrtelný, legendární. Mimochodem, kapitán Price má oproti původní Modern Warfare trilogii, tak má jinačího dabéra, tady v tomhle novém Modern Warfare. A i novýho motion capture herce, takže uvidíme, jak mu to půjde. Jak si obstojí proti tomu klasíko. Tam jsou civilisti nahoře, to nevypadalo, že tam jsou ozbrojený cápci, protože dno řvou help, což většinou
To je Vesta, brácho. Kurva, ty máš dneska fakt špatný den. All stations. Room is clear. Prep medical, we're coming up. Hey, everybody, stay calm. We're gonna get you out of here. You broken? I'm good. Let's go. Ty vole, ten Price? Jste sorry, ale kdyby to nechal, tak tam bouchne víc lidí, tak ho prostě hodil toho zmrda přes zábradlí, máš na sobě bombu a máme 5 sekund, letíš, píču si. This shouldn't have happened in the first place, sir. They sent us in half-assed. So everyone can just keep pretending we're in an old war. Yeah, like the fucking century, that is. Why have we got our hands tied? Let's just take the bloody gloves off and fight. Sir. Cool. We don't stand a chance in hell with these rules of engagement, Captain. They can tell us where, they can tell us when. Don't tell us how. My men were tracking that cell for weeks. You had actual intel on this? Quite a bit, sir. Okay, Garrett. You're with me. Alcatala's claiming responsibility. On orders from the Wolf and Erzikstan. Alex is on the ground there looking for the stolen camps. Well, he'll need the Liberation Force on his side, so have him contact the CR. You know Commander Karim? We're acquainted. Use my name, or they'll kill him. What is your message from Captain Price? Commander Karim. Call me Alex. I'm listening, Alex. This is classified. Hello, Radami. Jazuli Alcom. Forty-eight hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas. Only Alcatala would do this. The Russians make no distinction between Alcatala and your people. And I make no distinction between Alcatala and the Russian army. They're both terrorists. We would never use these poisons. Then help us track it before they... Before they what? Take it to Europe? Or America? We live like this every day. Commander, it's time to go. Who is this? Alex, this is my brother and lieutenant, Hadir. You are CIA? He works with Captain Price. Then you kill Russians, yes? I have friends who can help us. But your sister decides what's next. Of course. My sister is in command. And the Russian army is still here. This occupation must end. That we can all agree on, yes? No. General Barkov's men control the city. We have plans to change that. We have no missiles, but we have our ways. If you stay, we can help you. But if you stay, you fight. Yelling out to him. Marhaba Ali Erzikstan, Alex. Follow me. These tunnels are our lifeline. We have intel Russian troop commanders are in town today. We're going to ambush them. Osvobodit Erzikstan od Rusáků. To by mělo být jednoduchý, protože v Modern Warfare trilogii jsme se jmuli celkem dost Rusáků. We must hold nothing back. Too far on that path and we lose ourselves. Get set for the airbase attack. Be safe. Alex, take these charges. A C4, děkuju, brácho, zrovna v minulý misi s nima byla sranda. Thanks. Watch my sister. Až na to, že teda to nebyla sranda, kterou bych si já užil, takže je měli na sobě civilisti, no. To tady jdeme s Farah na misi. Mě by zajímalo, kdy se objeví perský princ, když tu máme Farah. A má obrovský nos, fakt obrovský nos. Zeleme kafu. Vir Alex.
ty som. Ojo. Musíme vypadať jak civoši. Oky doky. How do I look? It'll do. Tarek, what's the report? Russians are just outside. If they see your weapons, they will shoot. That happens. Our plan fails before it starts. Alex, our guns give us away. Keep it hidden. Jo, na štyřce schováváme zbraně, takže tady jsou... Tady jsou rusáci a my budeme hrát civilisty do té doby, dokud se to klasicky neposere v Call of Duty stylu a začne to všechno bouchat. Aj. Bakov's forces occupy the entire city. They separate that man and women. They will be very soon. Their officers are coming. Hey, Fido, v klidu. Hele, nerad bych ti lámal krk. He hides while others do his dirty work. What kind of dirty work? Punishment. For fighting back. Men on the work line, women to the trucks. Ženský do nákladňáku, chlapci jdou pracovat. Čau, Zoši, s čím vám můžu helpnout? Dobře. Chlapci, vidíte, mám cíličku, okej, okay, makám, puste mě, dá? Děkuju. Tohle je ten kokot. Aha, jasný. Oni nás udrží v bezpečí a budeme prosperovat. Jo, to vypadá, že prosperujeme, když se tady 50 lidí fláká s kalachama, zatímco my makáme. Co to do prdele? Aha, ona už ho dropnula. Zahoď tohle, toto nepotřebujeme. Dobrý den, pane, mám problém. Pěkná práce, Farah. Ale. Proč jsem sakra vzal ten cinderblock? No, to je jedno. Tlačidla tu máme. Chci AK 47. Já si myslím, že jo, pro jistotu. Ale, už, rychle schovat. Další stealth pasáž, hej? Víc výbušnin, však jsem dostal C4. They may be dead already. Can't go loud. Need a suppressor. Find an oil filter. It will silence your weapon. Oil filter? Moment, potřebujeme tlumič. Co třeba? Tadyhle sto. Filter. Kurva, tadyhle sto je plný, teda prázdný. Tady možná? Jackpot. Namontuj to na 1911. Dobře, nejsem si jistý, jestli by tohle fungovalo tak, jak ukazují tady, že to bude fungovat, ale OK. Půjdeme tady z pravé strany, moment. Potichu. Ona sejme dva, já sejmu zbytek, teda já sejmu dva, ona sejme zbytek. Tak jo. Pěkně. Do píči. Tyhle faráho jako kurva to tam. To normálně to není narvala, jak kdyby hráli rugby. Hodně pěkný chlapci. Tak, 47 máme, uzinu nechci. Co to tady bylo? Model. Model 680, brokovnici? Asi ne, díky. Hold up. Stay away from the door. Osorožno. Mogut být rastiačky. Do you have a shot? Mám. Take two. I'll take the other. Jasný. Clear. This way. Pěkná práce s těma nožičkama. Já je dostanu taky, super. Ježíš, tady je pouštní orel 0,50. To si myslím, že asi jako pouštní orel 0,50 nebude pro mě. Bizona? Ne, bizona nechci, díky. Počkat, na čím jsou házecí nože? Na Gčku, jasný, OK. Schovat zbraň? Není problém. Jedem. Zatím to jde velice dobře, zatím to má zpátek praset, ale ta kampaň. Co fakt nezastavíte, což... Tak nějak pro ty Call of Duty kampaně bylo vždycky to. Co to do prdele? Now look at them.
Let's get moving. Wow. Mrdnout tady tři frajery na traverzu a pověsit je. To je slušný. To je multitasking, no. Punishment for the stolen gas. Barca blames us for stealing. What can we do? Accomplish our mission and put an end to Barkov's cruelty forever. Ono, vždycky ty Call of Duty kampaně mají nějakých těch 6 hodin na klasickou obtížnost, ale těch 6 hodin se fakt jako nezastavíte. Těch 6 hodin to je prostě non-stop akční film, což se spoustě lidem líbí. Já doufám, že i ten multiplayer bude dobrý, protože v betě, co jsem hrál Modern Warfare betu toho mulťáku, tak mě to dost bavilo. I ty větší mapy vypadaly docela cool. A umístit výbušniny, jo. To bude prdel, no. A my musíme dolů. Tak jdeme dolů. Pa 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 pa. Hezky potichoučku. Dobře. Co je to tady? Krabička. Attachmenty, nepovídej. Aha. Máme red, jo, red dot. Proč ne? Můžeme ho mít i na pistoli. Oh yeah. Sorry brácho, ale ty vole, ty jsi tady čuměl úplně perfektně. Tak, tady je jeden rusák, tady je druhý rusák. Já jsem stejně potřeboval dropnout, akorát tohle to vypadá. Co pak to tu máme? Jo, jako další tlumič, jo. A to už máme na pistoli. Jo, on to narve na ten, jasně, on to narve na ten kalach. To mě mohlo napadnout. Čau, boys. Moment, já vezmu. Vezmeme zase tohle, abychom dělali, že jenom makám, hej, zrovna jsem se tady objevil a mám dvě zbraně, ale makám, chlapci, koukejte, no, vidíte to, dobrý, dobrý. Tak, tady vylezeme nahoru, což mi připomíná teď, když už jsem za nima. Krása. Tak, ty buď v klidu, neboj, pro tebe jsem si nepřišel. Já musím akorát nahoru k té helikoptéře, je to tvrdý job, co ti budu povídat. Kudy má to bylo k té helikoptéře do hajzlu? Checkpoint reached? Ajajaj. Budu potřebovat sejmout tyhle dva frajery. Hoši? Ok, dobře, jdu zpátky do práce. Piča. Tak to zkusíme proplížit tady. Z druhé strany je tady v odsutě, klepneme. Hezky v klidu. Tak, debílci. Nikdo nebude přikazovat, abych makal, já jsem influencer, tvoje, já jsem dal, dva na jeden výstřel, cool. Helikoptéra, perfektní. Čau, Ezoši. Potichu, potichu. Do píči. No, asi tolik k tomu. Do prdele. Ty vole, to tam farach normálně na mě dál mluví. Ok, já nevím, jestli je mám všechny postřílet, jestli to stihnu. To docela šlo, ještě tady byl jeden vlevo, myslím, nebo ne? Ok, ne, není. Tak, příště bych se rád vyhnul, ale tadyhle tomu. O, kurva! To si děláš, jo takhle, oni to totiž vyběhnou, frajeři. Aha. No jasný, oni jsou ještě další jej. Kej, musíme fakt potichoučku. Fakt potichoučku. Jenom to tam dej. Stihneme zdrhnout. Vůbec mě nemusí vidět. Já, dobrý. Tak, to by šlo. Druhá helikoptéra byla kde? Tady, 32 metrů. Kurva, tak nebyl jsem už u ní? Teď jak jsem byl v tom bará... Ne, počkat, moment. Znova na to lešení, ale tentokrát pojme doleva, to bude on, čo? Uka... Ne, schovej tu bouchačku, Magore! Ty ses asi úplně zbláznil. Tohle nevyskočím. Hej, v klidu, Fido, v klidu. Hele, budeš mrtvej, pokud budeš štěkat, jo? Jo, tady je jeden frajer. Hoši, teď jsem neměl bouchačku venku! Oni na mě se líbí, že i když umřete, tak normálně oni mezi sebou mluví ještě furt. Dokonce i ta vaše postava, co je mrtvá, tak mluví.
Aj, byli akorát dva, super. Tak. Kde je její pozice? Zpátky tadyhle. Je to prolíst, mělo by. Já, dobrý, jsme tu. Tak. Vrtulníky jsou připravený, to bude skvělý odvedení pozornosti. Kde seš? Kde je to žen... A. Je čas, baby. Můžem? Wow. Ty vole, to jako ta vrtule nás právě zajebala. OK, tak. Teď budeme dál přestírat, že jsme civoši, což vzhledem k tomu, že jsme odpálili právě dvě helikoptéry, bude docela těžký. Co vy tu, hoši? Počkat, you have alert? Kurva, fix, já neměl skočit dolů? Ale no tak, fará, to mi musíš říct. Tak ještě jednou. Well done. Now this way. Wait. Take the left. Jo, jasný, take the left. V klidu, v klidu, v klidu. Oni přijedou. Teď už jsou, teď už jakmile jsme jim odpálili helikoptéry, jak přijede do kohokoliv, ať už máte vidět zbraň nebo ne. Tak se mi to líbí, dementi. Já, teďko chlapci ze základny. Pod ten, pod nákladák, to už jsme dělali v Černobylu v původní Modern Warfare. O, oh, rychle, běž! Oho! Mhm, jasný, dáreček. To je slušný, nechat tam takhle, co je čtverku. To jsou ty klasický dárečky z Blízkého východu. Jak to vypadá? Máme kvě... O, kurva! Co se tam mrsknula? Do píči! Dobře. To byla hodně pěkně hozená C4. Tahle sta se taky hodila. Tak pojď! Já myslím, že jako náš stealth je asi úplně v prdeli, což mi upřímně vůbec nevadí. Protože já v něm stejně stolím za Village prdel. What the hell is this? More of Barthel's work. Alex, get down. A kurva. Don't move. Potichoučku. Keep your head still. Ani pípnutí. Mě tady jdou zapálit ty mrtvoly, když vidím ty kanistry. Vezmeš si ho, Farah? Shoot the left two, není problém. Co dole? Pěkná práce, my jsme docela dynamický duo, ej? Tak. Víc ještě. No, vypadá to, že tady jako momentálně si myslím, že všichni tak nějak jako se snaží dostat nás. Výborně, všechno odlítá tak, jak to oni plánujou, takže no, asi to je dobře. Where's Tarek? Tarek už je mrtvej, protože by, jo jasný, co je odevříno, to znamená, že už je tu, hej. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že tady to pro dnešek zapíchneme, protože u Call of Duty dělat hodinový otvírák je docela masakr. Vzhledem k tomu, že udělat hodinový otvírák na Call of Duty znamená dohrát asi tak pětinu kampaně během jedné jediné epizody. Čili, tady to zapíchneme a v příští epizodě rovnou slítneme tady dolů po žebříku a budeme pokračovat v téhle misi. Ale zatím musím říct, že to vypadá cool. Graficky je to rozhodně pokrok. Hlavně ty zvuky jsou tady fakt super a je to klasiko, že se nezastavíte, čili... Rozjezd je hodně solidní, ty teroristi tam, frajeři, co jsou schopní se odpálit, civilisti tam, jo, myslím si, že tohle bude dost kontroverzní kampaň, ale no, hele, upřímně, každý díl Call of Duty je kontroverzní, to slovo se už dneska používá, tyve, tak často, že už úplně ztratilo svůj
ztratilo svůj pořádný význam. Tak jako tak, děkuju moc za sledování téhle první epizody, omlouvám se, že jsem tady párkrát chcípnul, možná víckrát, než by bylo dobrý v první části, a omlouvám se taktéž za ty sekance v těch filmečkách, ale jak říkám, má s tím problém hodně lidí na PCčku, bohužel. Tak jako tak, se uvidíme co nejdřív u druhé epizody, pokud hodíte palec nahoru samozřejmě, no a do té doby. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovaro, hoďte určitě odběr, pokud ještě nemáte a neunikne vám ani jedna epizoda, a budeme teď ještě procházet i Medieval s českým dubbingem, čili díky moc, dámy a pánové, a u další epizody zase nazdar.